A jak jste se dostal k té mně? Tak já jsem se dostal tak, že když jsem dělal to IT, což IT docela vydělává, tak jsem si naplnil takový ty potřeby, dům, auto, manželka, děti. Jste zahrnul manželku, děti do těch potřeb, jste dělal hezky. Tak, ale máte pravdu. Měl jsem potřebu mít manželku. Tak, ano, no. To se tak bere, taková sada. No, jo. Někdo to má v obráceně, manželka, děti, auto, dům, ale tak to je jedno. No tak to se bere, podle toho, jestli to má výhody, nevýhody, všechno má výhody, nevýhody, ano, teda kromě mýho manželství. To má jenom výhody. Jenom ne. Jenom výhody. Nikdo nemá tak hodnou ženu jako vy. Já. A vy to víte první. Tamhle sedí. Tamhle sedí, no bude, je. No pardon.